Tak, nechci, abyste mi tady schválili měsíc jako mým jména, ale z angličtiny. Co ty tady angličtiny? Tak, uděláme mi slovo, vždycky měsíčně. Jo, no, nejprve si poskládejte ročního. A aby to šlo po sobě, tak jak to dělá? Vy jdete takhle jako proti, jo? Mně to jedno. No, tak. Měsíce, šup. April, to jsou všechny léta. November, to je zima. December. Oktober. Juli. Je listopad. Oktober je listopad? Myslím, ne. July, to je v létě, kámo. July je v létě. July.